Tak ještě jednou vás tu vítám. Dobrý den, mě jmenuje Lucie Boukalová z Eurocentra Pardubice a dneska jsem tu proto, aby jsme si pověděli nějaké základní informace vlastně o Evropské unii, o tom, jak funguje, o nějakém aktuálním dění, takže určitě víme, že v současné době probíhá české předsednictví v Radě Evropské unie a samozřejmě i o nějakých třeba euromítech, co se týká vlastně právě v souvislosti s Evropskou unií. Takže na začátek jenom ve stručnosti představím, my jsme tedy Eurocentra, jsme v každém krajském městě po celé České republice a jsme vlastně zřizováni, jsme státní vládní organizace, jsme zřizováni Úřadem vlády České republiky a Ministerstvem pro místní rozvoj České republiky. Máme vlastně i web, spravujeme web Euroskop, který třeba hodně doporučujeme samozřejmě nejenom studentům, ale i široké veřejnosti, protože tam vlastně můžete nalézt nejaktuálnější informace, které se týkají Evropské unie, ale například i toho, když se chystáte ať už studovat nebo někdo z vašeho okolí studovat, pracovat vlastně v zahraničí, tak i tyto informace vlastně na webu naleznete. Jinak my obecně právě šíříme ty informace, takže prostřednictvím různých přednášek, akcí, konferencí, besed, které vlastně organizujeme, různých soutěží a seminářů pro různé cílové skupiny a organizujeme i tedy různé soutěže. Také vydáváme vlastně měsíčník Eurolisty, takže ten můžete také vlastně vidět na našem webu, to jsou vlastně eurocentra.cz a podle toho, z jakého vlastně pocházíte kraje, tak si můžete kliknout na příslušný kraj a tam naleznete vlastně kontakt na všechny naše kolegy v každém krajském městě. Veškeré služby, které vlastně poskytujeme, jsou zdarma. Tady vlastně vidíme třeba ukázky různých aktivit, které vlastně organizujeme. A samozřejmě poskytujeme i třeba bezplatné konzultace, protože kolegyně, která bohužel nedorazila, tak vlastně má na starosti právě fondy Evropské unie, takže se na ní třeba obrací i žadatelé, kteří mají zájem vlastně žádat o evropské dotace, tak ona je vlastně nasměruje a řekne vlastně podrobnější informace k tomu danému projektu, může i zkonzultovat ten projektový záměr, takže i to je vlastně naše práce. A konkrétně já mám třeba i na starosti v spolupráci s mladými nebo s mládeží, kdy vlastně se snažíme i třeba školám nebo dalším neziskovým organizacím doporučovat třeba program Erasmus, což možná znáte, takový nejznámější program na podporu mezinárodního vzdělávání, kdy vlastně už ten Erasmus není jenom pro mladé lidi. Když se řekne Erasmus, tak si většinou každý představí ten klasický vysokoškolský Erasmus, kdy na 3 měsíce studenti vyrazí někam do zahraničí a pak se vrátí. Tak dneska už samozřejmě ten Erasmus je i třeba pro i sportovní kluby, právě pro ty různé neziskové organizace, pro učitele, pedagogy, ale i třeba zaměstnance firem. Když si vlastně firma požádá o ten grant, tak může vyslat své zaměstnance vlastně na nějakou zkušenou jakoby do zahraničí, jde třeba do nějaké jiné firmy podobného zaměření v zahraničí a tam vlastně se ten zaměstnanec může nějakým způsobem obohatit, může nabrat nové kontakty, určitě je to i dobrá položka do životopisu, takže i to vlastně, i tyto projektové záměry konzultujeme. Konkrétně za Dům zahraniční spolupráce, což je vlastně národní agentura, která ten program Erasmus má na starosti. Takže právě na tuto agenturu si lidé potom podávají ty žádosti a ta jim je hodnotí. Takže podle toho potom, zda jsou úspěšné ty projekty, tak samozřejmě získají na to ta daná cílová skupina vlastně ten grant nebo ten daný žadatel. Tady máme třeba obrázek právě z té soutěže Rozhoduj o Evropě. A potom tady máme třeba i návštěvu, kdy vítězní studenti vlastně z tohoto projektu potom navštívili Brusel přímo prohlídku vlastně těch evropských institucí. I toto je vlastně možné úplně, jako samozřejmě široká veřejnost taky může, ale spíše je to třeba pro školy nebo nějaké takové spolky, které vlastně vyjíždějí na ty různé výlety, tak možná by bylo dobré nebo možné i domluvit nějakou návštěvu. To konkrétně má potom na starosti zastoupení Evropské komise tady v České republice, v Praze vlastně sídlí a tam je takové to komunikační oddělení, které vlastně zajišťuje ty prohlídky v těch evropských institucích pro školy a pro další vlastně spolky, organizace. Takže určitě je to možné. V době covidové to samozřejmě nešlo. Ty prostory byly uzavřené, bylo to hodně hlídané, ale ono i pořád je to tak jakoby hodně zabezpečeno tam, takže třeba se nedostanete úplně všude, ale určitě ty možnosti tady jsou.
My jsme vlastně měli i možnost se setkat přímo s paní eurokomisařkou za Českou republiku. Věděl by třeba někdo, jak se jmenuje naše? Ano, ano, takže i s paní Jourovou jsme třeba měli tu možnost se setkat. Takže i tyto možnosti určitě jsou. Tak, tady máme vlastně ty naše webové stránky a web Euroskop, který vlastně funguje. Jinak jsme také na Facebooku, kde zveřejňujeme vlastně naše aktivity, organizujeme různé akce, takže i to tam vkládáme. A tady máme vlastně naše sídlo, je to v Pardubicích v centru vedle divadla, možná znáte. Nevím, jestli kdo tady pochází třeba z Pardubic, tak vedle divadla na náměstí Republiky vlastně v Domě techniky sídlíme. Tak a vlastně tématem té dnešní besedy je tedy Evropská unie v kostce, instituce, fungování, ale spíš bych se třeba chtěla zeptat, můžeme to udělat i tou formou, že mi můžete třeba říci, co konkrétně vás zajímá. Já tady mám vlastně tu prezentaci připravenou vždycky takhle pro ty středoškolské studenty, že jim vlastně vždycky představíme ten balíček těch informací. Ono je toho samozřejmě obrovské množství, takže můžete si buď vybrat z těchto oblastí, co byste třeba chtěli více méně probrat, nebo se můžeme zaměřit na současné české předsednictví, nebo jestli to chcete projet všecko, takže určitě jsem otevřená čemukoliv, co byste si přáli, co vás třeba nejvíce zajímá. Případně samozřejmě ty euromýty mám taky připravené, takže cokoliv můžete zkusit podat nějaké vaše návrhy. Napadne vás třeba nějaká taková klasická mezinárodní organizace, nejznámější, největší, která združuje vlastně téměř všechny státy světa. Výborně, výborně. Kde vlastně ty státy jsou, jakoby fungují nezávisle samostatně, kdežto v rámci té Evropské unie se vlastně v historii podepisují určité smlouvy, na základě kterých ty státy vlastně fungují a musí se částečně jakoby přizpůsobovat té legislativě, která vzejde vlastně z toho Bruselu. Takže proto říkáme, že to je takové vlastně ojedinělé uskupení. Věděli byste třeba na základě, protože v historii těch smluv bylo spoustu, věděli byste třeba v současné době, na základě které funguje ta Evropská unie, protože ona vždycky ta smlouva něco změní z hlediska toho fungování. Výborně, děkuju. Lisabonská smlouva, která vlastně funguje od roku 2009, takže ta přinesla taky nějaké nové změny. A taky asi úplně největší změnou, kterou přinesla, napadlo by vás někoho, stalo se to celkem nedávno, co se týče i počtu vlastně států členských, tak došlo k takové jedné věci, že výborně, ano, že došlo k Brexitu, tedy vystoupila Velká Británie a to právě ta Lisabonská smlouva poprvé vlastně definovala, za jakých podmínek je možné tu Evropskou unii opustit. Takže určitě ty státy samozřejmě nenutí nikoho, aby zůstávali, takže ty možnosti tady jsou. Ale je zajímavé, že to přišlo až vlastně teďka, nebo v tom roce 2009, že do té doby to nebylo úplně jasně stanoveno, ze jakých podmínek. Ta Evropská unie má i své úřední jazyky. Myslíte si, že čeština patří mezi úřední jazyky Evropské unie? Nepatří. Je tady někdo, kdo si myslí opak? Patří, ano, přesně tak, patří. Těch úředních jazyků je 24 a vlastně každá země, která je členskou, tak jazyk té země je automaticky jedním z úředních jazyků. Proč si myslíte, že to tak je, že se ty státy snaží zachovat vlastně ty jazyky a nenutí třeba někoho mluvit jenom anglicky nebo jenom francouzsky? Proč se vlastně zachovává ta rozmanitost těch jazyků? Upozaděný. Ano, určitě. Určitě, výborně. Zvýhodněný, upozaděný. A je to vlastně i z toho důvodu, že když je přijatý nějaký zákon v tom Bruselu, který potom platí vlastně ve všech těch členských státech, tak jde o to, aby si každý občan, který třeba neumí anglicky, aby si mohl vlastně ten zákon přečíst i v tom svém mateřském jazyce. Takže aby Španěl si mohl přečíst ty zákony ve španělštině a nemusel vlastně nutně umět anglicky. Takže je to vlastně o tom, aby se zachovala tady ta rozmanitost i kulturní, tedy i jazyková, aby vlastně každý mohl mít ty informace prostě přístupné ve všech těch jazycích. Takže i vy si můžete samozřejmě potom ty zákony přečíst v našem českém jazyce. Všechno je to vlastně zveřejněno na webu té Evropské komise.
na oficiálním webu, kde vlastně můžete třeba i pro zajímavost vidět, jak třeba jak hlasovala Česká republika, když se třeba přijímá nějaká směrnice nebo nějaké nařízení, tak samozřejmě i ten náš hlas je důležitý hlas každého toho členského státu a je určitě dobré, že i ta Česká republika, my se můžeme na tom taky podílet, takže tam třeba i můžete vidět, jak hlasovali zástupci vlastně, když se třeba přijímala směrnice, napadne vás třeba nějaká směrnice, která se v poslední době přijímala. Teďka je to takové hodně téma, hodně se to řeší. Ono těch směrnic je samozřejmě obrovské množství. A každá ta země má vždycky vlastně 2 roky na to, aby tu směrnici zavedla do těch národních struktur, do těch svých zákonů. Takže třeba z hlediska, když vezmu oblast třeba ekologie, životního prostředí, tak teďka vlastně to vstoupilo v platnost. Green Deal. Green Deal, přesně tak. A vlastně třeba směrnice o zákazu prodeje těch plastových brček, výrobků, to vlastně teďka už platí a teď už se doprodávají jenom ty zbytky. Tady máme třeba ještě napsané nějaká zámořská území, která jsou součástí oficiálně Evropské unie. Takže třeba kdybyste letěli na Azorské ostrovy, tak je to taky vlastně pořád Evropská unie, takže tam platí ty stejné zákony. Hovoří se tam tím jazykem, ke kterému vlastně patří ty Azorské ostrovy, takže v tomto případě je to třeba Portugalsko. Takže oficiální úřední jazyk je portugalština a měna je euro a platí vlastně ty zákony jako pro Portugalsko, jako členský stát Evropské unie. Tady mám jenom takovou definici, kdybyste někde slyšeli nebo viděli, takže takové ojedinělé hlavně hospodářské a politické uskupení 27 evropských států. Není to tedy celá Evropa. A tady máme třeba podíl na světovém HDP, takže ty zelené státy, to je samozřejmě ta Unie. Potom máme Spojené státy červené a Čínu a další asijské státy žlutě. Takže vidíme, že jsme součástí takového většího ekonomického uskupení, takže určitě je to dobré být něčeho takového součástí. Tak a tady máme, jak právě začal příběh. Jsou to vlastně 50. léta minulého století po druhé světové válce. To byl vlastně ten hlavní důvod, když skončila válka. A vznikl takový nápad, byl to teda nápad ze strany Francie, že by jsme mohli být jakoby větší, silnější a že by jsme se mohli lépe bránit, když budeme jakoby větší skupina, než když zůstaneme jakoby stát samostatně. Takže to byla vlastně taková ta hlavní myšlenka, zajistit mír, bezpečnost a vlastně souvislo to s tou druhou světovou válkou, s tím ukončením. Takže protože se státy bály, že bude další válka, tak si uvědomili, že když budou tvořit nějaké uskupení, že se lépe ubrání, když by přišel nějaký další nepřítel. Takže vlastně to byla ta hlavní myšlenka. A tady máme třeba takového zakladatele Roberta Schumana, což možná jste někde o něm slyšeli, říká se mu vlastně zakladatel té Evropské unie, toho Evropského společenství, případně ještě Jean Monnet. Oba dva to byli vlastně Francouzi a tady už je u podpisu vlastně první smlouvy, která byla podepsána. A na začátku těch zemí bylo pouze 6, tady je vlastně vidíme, tady máme ještě Jeana Moneta. A těch 6 států vlastně máme tady i vypsané, takže Francie, Německo, Itálie a potom celý Benelux, Belgie, Nizozemí, Lucembursko. Takže tyto země podepsaly jakoby první smlouvu o tom fungování a to bylo Evropské společenství uhlí a oceli. Protože uhlí a ocel to byly vlastně 2 důležité suroviny v té době. Proč si myslíte třeba? Proč uhlí a ocel? Proč zrovna tyhle 2 oblasti? Výborně, na výrobu zbraní, aby se mohli lépe bránit. A uhlí zase významná energetická surovina, fungování továren a vlastně všecko jelo na to uhlí. Takže proto tyhle 2 suroviny. No a potom si ty země řekly, že vlastně je fajn, když jsou takhle ve větším spolku a že můžou jakoby tu spolupráci dál rozšiřovat. Takže určitě se to rozšířilo na to hospodářství. Takže cílem třeba toho EHS bylo vlastně odbourat překážky toho obchodu vzájemného. A potom společenství pro atomovou energii, což souviselo právě zase se studenou válkou, takže bylo důležité spravovat vlastně jaderné zbraně a opět se vlastně jakoby bránit proti případnému nepříteli. Takže
To jsou tyhle ty smlouvy a až vlastně do roku 1992 se tomu říkalo Evropské společenství a pak přišla taková přelomová smlouva, to byla Maastrichtská, možná jste o ní slyšeli. Tady máme vlastně všechny vypsané ty smlouvy, které byly postupně podepisovány a každá vlastně jenom trošičku změnila tu předchozí smlouvu. Třeba smlouva z NIS, tam vidíme v roce 2003, tak ta třeba připravila Evropskou unii, víme třeba na co, napadne nás něco. V souvislosti i s námi, s Českou republikou. Přesně tak, na přijetí nových států, kterých bylo vlastně spolu s Českem 10 států najednou. Takže to byla samozřejmě obrovská jakoby zátěž ve všech ohledech, takže to byla třeba smlouva z NIS. A poslední je tedy Lisabonská, která tedy platí do dneška. A ta Lisabonská smlouva třeba přinesla i nějaké nové funkce. Možná jste viděli tyhle pány. Je to vlastně vysoký představitel pro zahraniční věci, bezpečnostní politiku, který zastupuje Unii vlastně v mezinárodních otázkách. Pak tam máme Charles Michel jako předseda Evropské rady. My si ještě podíváme na ty instituce. A tady právě vidíme červeně, co třeba přinesla ta Lisabonská smlouva, v čem je dobrá, vlastně v čem je výhodná, že konečně udála ty podmínky, za kterých může země vystoupit. No a tady máme, jak země postupně přistupovaly, takže tam máme rok 52, vlastně těch tu šestici států, potom tam máme až v roce 73, vlastně přistoupily další tři země. Věděl by někdo, já vždycky takhle studenty ráda zkouším na slepou mapu, jestli jak moc to ovládají dobře. Velká Británie, Irsko a Dánsko. Výborně. Potom byl rok 81, tam přistoupilo samostatně Řecko, pak 86, Španělsko, Portugalsko, pak máme rok 90. Ano, výborně. Jak bylo rozděleno, tak vlastně v roce 90 se připojila druhá část Německa a potom máme rok 95 Švédsko, Finsko a naše sousední země Rakousko a pak máme ten náš rok 2004, takže tam byl to celé Pobaltí, Estonsko, Lotyšsko, Litva, Česko, Polsko, Slovensko, Maďarsko, Slovinsko ještě a pak ještě Kypr a Malta, což jsou takové dva ostrovní státy. Kypr bychom hledali vlastně pod Tureckem, Malta je potom vlastně pod Itálií, samostatný stát. No a pak byl rok 2007, takže tam máme Bulharsko, Rumunsko, což jsou takové dvě asi ekonomicky nejslabší vlastně země ze všech těch států EU. Potom máme 2013, poslední země, která zatím vstoupila. A to je Chorvatsko. No a pak tam mám rok 2020, právě ten Brexit. Můžeme se třeba zeptat taky, můžu se vás zeptat, co si o tom myslíte, jestli si myslíte, že to je dobře, že Británie opustila tu Unii, nebo jestli to je pro nás spíše nevýhoda. Myslím, že nevýhoda, že se má spíš držet spolu. Mm-hmm. Ano. A třeba v čem konkrétně? No, ve všem. Je to důležitý určitě partner z obchodního hlediska. I samozřejmě pro ty studenty jsou takové statistiky, které ukazují, že Británie byla úplně nejoblíbenější destinace právě pro Erasmus studenty české, ale i pracující samozřejmě lidi, kteří tam působí, pracují. Takže určitě jsme přišli o důležitého člena, nicméně samozřejmě každá ta země se může rozhodnout. A tam byl hlavní důvod strážit si hranice vlastně, pracovní trh a to byly ty hlavní důvody. No a potom máme takové tři podmínky, napadnou vás třeba, za jakých podmínek může se stát nová členská země nebo jakákoliv země, členskou zemí Evropské unie, jaké jsou takové ty podmínky, co musí splňovat. Jsou to takové jakoby přijímací úkoly trošku pro tu zemi. Takže určitě ekonomické hledisko. Výborně. No a nějaký soudnictví stavebů. Určitě demokratické instituce. Principy právního státu, ochrana menšin.
určitě. Což je takové to politické hledisko, můžeme ještě tedy politické, vy jste mi vlastně řekli všechny, ještě je tam politické hledisko, což je to, že vlastně musí být schopná přijmout tedy a začlenit tu legislativu evropskou do těch národních struktur. No a u toho právního kritéria vidíme třeba cíle politické, hospodářské a měnové unie. Tak co vás třeba napadne v souvislosti hlavně s tou měnovou unií, když nová země přistupuje, tak se vlastně zavazuje o něco? Že zavede euro někdy v budoucnu, přesně tak. Tady taková vlastně byla zajímavost, že když jsme my vstupovali, tak každá země si vlastně mohla vyjednat výjimku, když to bylo zaváděno, to euro, což bylo v roce 2002, takže každá země si mohla vyjednat třeba výjimku na euro. A je tady jedna taková země, která do dneška vlastně tu výjimku má a je zatím jedna jediná. Víme třeba? Je to jedna z těch severských států, že má na vlajce kříž? Taky ne. Ještě tam máme nějakou... Ano. Dánsko. Je to Dánsko, které má vlastně do dneška takovou výjimku, že vlastně si zachovává svoji dánskou korunu, ale má pevný kurz vlastně vůči euru, což je takový jakoby předstupeň, mezistupeň k tomu úplnému přijetí eura. Pak tady máme nějaké další adepty na členství. Teď se hodně diskutuje, protože teďka Česká republika bude hostit vlastně zítra a pozítří. Čekají Českou republiku dva velké summity právě v rámci předsednictví, takže přijedou prezidenti, premiéři všech členských států plus dalších. A právě tady osoba tady tohoto státu je hodně současně diskutovaná jako host. Je to Turecko určitě, takže přijede i turecký prezident. Vždycky se ptám takhle studentů nějaké argumenty, proč by třeba mělo Turecko se stát členem. Je to vlastně nejdéle čekající země, taková zajímavost. Už od roku 87 oficiálně požádalo Turecko o vstup do Evropské unie a stále čeká a pravděpodobně ještě bude čekat. Ty vztahy jsou napjaté, určitě sledujete s Tureckem. Nicméně je to pro nás důležitý partner. Z hlediska je to vlastně významný člen NATO. To jsou takové určitě argumenty pro, proč by se třeba měl stát členem Evropské unie. Ale jsou tady i určitě nějaké další, proč třeba zrovna ne. Tak napadne vás třeba nějaký takový argument? Nebo je nevyspytatelný. Nevyspytatelný, ano. Přesně tak, určitě. Určitě. No, ano, přesně tak. Základní překážka, odlišná kultura, náboženství, určitě. Takže ty vztahy jsou napjaté, opatrné, ale jelikož státy si uvědomují, že to Turecko je pro nás důležité, tak se samozřejmě snaží ty vztahy zachovávat. Určitě i co se týče migrace, což bylo taky důležité téma, tak i proto je to pro nás důležitý partner. Takže takto. No a tady máme další členy, takže možná podle vlaječek poznáte někdo, kdo je znalý ve vlajkách. O jaké? A Srbsko tam je taky. A když to vezmeme takhle zleva, z vrchu. Ještě tam je jedna země, která musela i přejmenovat svůj zemi dokonce. Název své země kvůli sporům s Řeckem konkrétně. Ano, správně, takže už to je Severní Makedonie, nejenom Makedonie. Tak potom máme pod Makedonií, už jste zmiňovali tady ten stát, má dvojslovný název, Černá Hora. Potom tady máme to Turecko, pak jste i vy zmiňoval Srbsko a poslední země. Albánie. Jo, takže tyhle ty země, říká se, že vlastně Makedonie a Albánie jsou tak jako nejblíž tomu vstupu. Už začaly se samozřejmě vyjednávat s těmi zeměmi, ty přístupové rozhovory, ono to vždycky trvá i několik let. Ale třeba Česká republika je obecně, jakoby, nebo aspoň ti zástupci byli vždycky pro vstup těchto zemí. Už vlastně za našeho minulého předsednictví se o tom vyjednávalo.
vidíte, že uplynulo tolik let a stále se vlastně o tom jedná a stále ty země čekají na ten vstup, takže bude to ještě chvilku trvat. Tady máme potom tedy ještě vyobrazené na mapě kandidátské země. A pak tady máme právo, to můžeme klidně, pokud úplně se třeba o to nezajímáte, tak můžeme to přeskočit. Tady jenom, že existují vlastně, máme nějaké primární, sekundární právo. To sekundární tvoří právě ty nařízení, směrnice, co se vydává v tom Bruselu. Viděl by třeba někdo rozdíl mezi nařízení a směrnicí? V čem je třeba v tomhle tom rozdíl? Já už jsem to tady trošku naznačovala. Ano, nařízení platí hnedka přímo ve všech státech a směrnice vlastně si každá ta země může upravit tu směrnici podle sebe, jak potřebuje, podle svých vnitrostátních předpisů, takže vždycky má na to ta země 2 roky, takže třeba jak se teďka jednalo o toho zákazu vlastně prodeje těch výrobků, tak vždycky to trvá 2 roky, než se to v té zemi vlastně zavede a ta země si tam může dát nějaké výjimky pro sebe. Nebo hodně bylo kontroverzní směrnice o těch zbraních třeba, o držení zbraní, možná jste taky o tom něco zaslechli, takže tady se to taky hodně bouřilo, takže zase ta země, i Česká republika si to upravila a měla ty možnosti, takže takto. Tady máme zase příklady, potom je třeba rozhodnutí, tak to se týká jenom určitých států, nebo doporučení, co se třeba jenom doporučuje ze strany komise. Nejsou to samozřejmě zákony, které musí ta země nutně zavést. No, tady máme soudní dvůr, ten je v Lucemburku, ten právě slouží k tomu, aby se to právo dodržovalo všude, aby byly ty směrnice a nařízení dodržována, potom se ty země mohou pokutovat. Napadnou vás třeba teďka hodně se to řešilo, 2 země, které měly takový trošku problém s implementací zákonů a soudnictvím. Maďarsko, výborně. A Polsko. Ano, tyhle 2 země, které jsou vlastně i členy Vyšegrádu, skupinky zemí, kde teda je i Česká republika, takže i to bylo hodně takové náročné téma. Hrozilo jim vlastně to, že nebudou moci čerpat ty dotace, a takže stále se to ještě řeší. Není to úplně jednoduché. Tady máme, že vlastně ve všech těch institucích máme nějaké své zástupce, takže i soudce tam máme za Českou republiku. No a k tomu fungování, tady vidíte vlastně ten složitý aparát, co všechno v tom, nejenom v Bruselu tedy, většina těch institucí je Brusel, pak je to ještě Lucemburg, anebo ještě Štrasburg. Jsou vlastně sídla těch všech institucí, ale většina jich je tady v Bruselu, takže kdybyste, nevím, jestli jste třeba někdo navštívil Brusel, jestli jste se byl někdo podívat, tak je tam samozřejmě to historické krásné centrum a potom jsou tam i moderní čtvrti právě, které se skládají, nebo samozřejmě jsou tam tyhle ty budovy prosklené, moderní, a to jsou právě ty budovy, které souvisí s tou Evropskou unií. Evropské instituce. Takže vždycky jenom říkám, že by bylo dobré si zapamatovat aspoň tyhle ty 4, ty hlavní. Vždycky ještě i studentům vysvětluji vlastně ty rozdíly. Ona se to hodně plete ještě i s Radou Evropy, což je zase nezávislá mezinárodní organizace, která vůbec s Evropskou unii nemá nic společného, která jenom vlastně sdružuje všechny evropské státy, téměř všechny, a vznikla jako lidskoprávní organizace. Takže ta vlastně nemá s tím nic moc společného. Potom je tedy Evropská rada a Rada Evropské unie, ty už jsou, ty souvisí už s Evropskou unií. My se teďka na ně podíváme, tady máme třeba takovou Evropskou radu, to právě bude teďka, zítra přijedou vlastně představitelé všech členských států, jsou to buď prezidenti nebo premiéři, kteří se sjíždí do toho Bruselu, a za Českou republiku víme, kdo tam jezdí, jestli je to pan prezident nebo pan premiér na tyhle ty evropské summity. Ano, je to pan premiér, který tam vždycky přijede s nějakým tím stanoviskem za Českou republiku, která se projednává na české vládě, a vlastně snaží se diskutovat asi úplně nejvíce, samozřejmě, které země jsou nám nejblíže, naše sousední země a země Vyšegrádu, tak s nimi většinou se snažíme ta naše stanoviska nějak sjednotit. A vždycky je i v čele vlastně oficiální nějaký představitel, takže tady máme třeba
toho Charlesa Michela. Jinak tady se vždycky rozhoduje jednomyslně a není to, je to spíše taková formální, vždycky formální zasedání. Nejsou to není to rozhodující instituce, která by hlasovala vlastně o těch zákonech, ale třeba musí se shodnout na tom, když by třeba chtěl nějaký ten nový členský stát se stát členem, třeba to Turecko, tak by se na to museli všichni shodnout. Jo? Nebo třeba když by nějaká nová země chtěla být v eurozóně, tak zase musí se na tom všichni jednomyslně shodnout. Samozřejmě tomu předcházejí vyjednávání, takže rozhoduje o takových těch nejdůležitějších otázkách. No a důležitá je potom ta komise. Určitě jste zaznamenali tady Ursulu von der Leyenovou, která je vlastně představitelkou předsedkyně Evropské komise. Tam vlastně zase každý stát má svého zástupce, je jich tam tedy 27 komisařů a je to taková instituce, jakoby taková něco jako evropská vláda, která vlastně předkládá ty návrhy těch zákonů. Takže vlastně, když se jednalo o těch plastových odpadcích, tak vlastně ta komise přišla s návrhem, že by se to mohlo přestat prodávat. Takže přišla s tímto návrhem a postoupila to vlastně parlamentu a radě, což jsou dvě instituce, které o tom potom hlasují. A tam jsou taky zástupci ze všech těch členských států a ti o tom hlasují. Tady máme tu naši komisařku, paní Jourovou, takže ta má momentálně na starosti tu transparentnost, soudní otázky, takže právě řešila i ty neschody, co se týče Polska, Maďarska, tyhle ty záležitosti ona měla na starosti nebo má na starosti. Potom je tady parlament, ten má dvě sídla v Bruselu a hlavní je potom ve Štrasburku, to je ta kulatá budova. Takže určitě, kdybyste někdy navštívili Štrasburk, tak taky je ta možnost. A tam jsou taky samozřejmě zástupci a jich tam 705, což je samozřejmě obrovské číslo, protože jsou tam zástupci za každý členský stát. A každý jich tam má určitý počet, je to vždycky podle velikosti, podle počtu obyvatel té dané země. Takže třeba maximální počet je 96, to tam má třeba Německo, protože Německo je nejlidnatější země v Evropské unii. A minimální počet je třeba 6, takže to má třeba Malta, Lucembursko, to jsou takové ty maličké státy. A napadne nás, kolik má třeba Česká republika zástupců v Evropském parlamentu? A jste blízko. Není to přesně, ale jste blízko, super. Je to 21, jo, 21 zástupců. A jak pak se tam dostanou tihleti zástupci? Co myslíte? Výborně. A víme, za jak dlouho? Každých 5 let se konají evropské volby do Evropského parlamentu, ale bohužel jejich účast nebo účast na těchto volbách je smutná hodně. Lidé moc nechodí k těmto volbám, no. Ale úplně nejhorší nejsme. Podle těch posledních statistik, to bylo v roce 2019, tak ještě horší, než my byli Slováci. Takže tam přišlo úplně nejméně voličů, ale jsme opravdu takhle mezi těmi nejhoršími, co se týče tady té volební účasti v těchto volbách. Takže vždycky, když jsou jednou za 5 let, tak si volíme vlastně těch 21 svých zástupců. Naposledy se to hodně právě promíchalo, protože se tam dostali i Piráti, dostali se tam i zástupci SPD, STANu. Samozřejmě někteří ubyli, protože zástupci za ANO těch trošku ubylo, ale vidíte, že jich je tam pořád nejvíce, je to vlastně podle výsledku těch voleb. Takže tím, že vyhrálo ANO v těch posledních volbách, tak tam má nejvíce zástupců. Potom to byly samozřejmě ODS, nově teda se tam dostali ti Piráti, TOP 09, STAN, SPD, taky nově. A komunisté tam byli dříve 2 zástupci, teďka už je tam jenom 1 paní Konečná, takže hodně se to jakoby promíchalo. No a tady máme i složení vlastně v tom Evropském parlamentu, těch 183, to je takzvaná Evropská lidová strana, takže to je úplně nejsilnější strana. To si třeba můžete představit u nás zástupce za TOP 09 nebo STAN nebo KDU ČSL. Takže to je podobné, vlastně podobně smýšlející strana, která je vlastně největší v tom Evropském parlamentu. A vždycky jsou tam ti zástupci právě podle stran. To znamená, i ti čeští jsou tam rozděleni podle stran. Nikoliv podle států členských. Potom druhá nejsilnější je SD, což jsou socialisté demokraté. To je něco jako u nás ČSSD.
a třetí vlastně ALDE, což je něco jako u nás ANO. To je Aliance liberálů demokratů. Takže to je něco jako za nás třeba za Českou republiku, tak podobně smýšlející strana ANO. Takže tyhle ty tři nejsilnější. No a potom je Rada ministrů, kde jsou vlastně zástupci, to je druhá rozhodující organizace, která hlasuje vždycky o tom zákonu, takže to je Rada ministrů. Ale to je vždycky podle tématu, takže když se řešilo třeba téma k tomu životnímu prostředí, tak se svolali ministři životního prostředí ze všech členských států, ti přijeli do toho Bruselu a vlastně hlasovali o tady té směrnici. Takže hlasoval i náš český ministr pro životní prostředí. Takže vždy je to vlastně dáno podle tématu. Pokud se řeší doprava, tak se zvolají ministři dopravy a tak podobně. Tak, v současné době tedy předsedá Česká republika, vždycky každá země má takhle své logo. To letošní nebo k tomu letošnímu předsednictví si myslím, že se docela povedlo, že to je takové hezké barevné logo, které vlastně má, jsou to vlastně jakoby střelky od kompasu, které nám ukazují vlastně na všechny ty státy. A mají i ty tedy barvy těch jednotlivých zemí, takže tohle to má vlastně symbolizovat zase tu rozmanitost těch zemí, tu barevnost a to, že vlastně jsme tedy součástí té Evropy, Evropské unie. Takže tak to, no a tady jenom jak vypadá takový proces, takže ta Evropská komise podá ten návrh a předá ho parlamentu do prvního čtení, ten ho předá Radě Evropské unie nebo těm ministrům za tu danou oblast, ti se k tomu nějak vyjádří, pak si to zase hodí jakoby zpátky a pokud se neshodnou, vlastně neodhlasuje se to, nebo pokud se Radě v tom druhém čtení opět něco nelíbí, tak se potom svolají obě ty instituce dohromady a hlasují společně. Takže takhle to potom funguje. A buď tedy ta legislativa je přijata, anebo není přijata. Pokud je, tak se musí podepsat vlastně ve všech těch členských státech a potom dojde k té implementaci toho zákona. Takže takhle to funguje. Tady máme ještě spoustu dalších institucí, které jsou. Tady jenom třeba pro zajímavost, která evropská, protože existuje i spoustu agentur, které jsou zaměřené na určitou oblast. Třeba agentura pro bezpečnost potravin sídlí třeba v Itálii. A my máme dokonce v České republice taky jednu, kromě tedy zastoupení Evropské komise, tak máme jednu taky takovou agenturu v Praze, v Holešovicích, tuším, že. A obrázek trošku vám něco napovídá. Čím by se mohla zabývat tady ta agentura. Je to docela význam. Ano, přesně tak, vesmírem. Takže je to Evropská kosmická agentura nebo vesmírná agentura, která vlastně vyvíjí i systém Galileo, což dneska, když už si koupíte telefon mobilní, tak už má tady tu 5G vlastně, tu síť a tu navigaci vlastně Galileo, což je konkurence třeba americké GPS, tak ta evropská je Galileo. Takže je to pro nás taky taková docela velká podsta, že vlastně v této agentuře jsou zaměstnaní zase lidé z celé Evropy a máme na starosti právě tady ten vesmír a ty kosmické záležitosti. Tak a tady máme třeba jenom, jak jsme vstupovali do Evropské unie, to bylo v roce 96, kdy pan Klaus, to byl ještě tehdy premiér, podal vlastně žádost o vstup a vidíte, jak dlouho to vlastně trvá, než ta země projde tím procesem. Je to dlouhá doba. No a potom už podpis smlouvy, to už byl pan Klaus prezident v té době a to bylo právě v tom roce 2003, kdy se ještě konalo referendum. Tedy to bylo zatím jedno jediné referendum v České republice, které se konalo právě o vstupu do Evropské unie. Takže vidíme, jaká byla volební účast. Byla taková trošku nižší, ale přeci jenom byla a lidé se přišli vlastně vyjádřit. Funguje to na principu ano, ne, že buď zaškrtnete ano nebo ne. Takže většina se tedy vyjádřila pro a tím pádem v roce 2004 byl vlastně 1. května oficiální datum našeho vstupu. Tak a tady máme ještě praktické dopady, takže k tomu cestování jsme tady součástí Schengenského prostoru od roku 2007, což je právě to, že můžeme volně cestovat a že se netvoří třeba kolony na hranicích, tak jako to bývalo dříve, že už se tolik jakoby nekontroluje.
a že když cestujeme, tak nám stačí vlastně na cestách občanský průkaz, když je to tedy v rámci zemí Evropské unie. Takže dohromady je to 26 zemí, k tomu patří vlastně 22 členských států a 4 jsou mimo, což je Island, Norsko, Švýcarsko a Lichtenštejnsko. Tyhle ty 4 země nepatří do Evropské unie, ale patří do Schengenu, což je vlastně možné, že i země, která není v EU, samozřejmě může v tom Schengenu být. To znamená, pro nás to znamená, že i do těchto zemí můžeme mít občanský průkaz jenom. Jo? Když letíme třeba na ten Island, tak taky stačí nám občanský průkaz. Tak, tady ještě máme lépe mapku vyjádřenou nebo zobrazenou, takže ty oranžové státy, to jsou poslední, které vlastně usilují o vstup. Je to Rumunsko, Bulharsko, Chorvatsko a Kypr. I když s tím Chorvatskem už se to trošku posouvá, ale tyto země vlastně stále v tom Schengenu nejsou. Takže do těchto zemí, samozřejmě do Chorvatska, můžeme mít občanský průkaz, to určitě jste zaznamenali. Bulharsko taky, ale do Rumunska možná lepší ten pas. A ten Kypr, ten je takový zvláštní, protože ten je vlastně rozdělený na dvě části. Nevím, jestli jste třeba někdo navštívil Kypr, tak je tam trošku problém právě s Tureckem, které vlastně okupuje. A to je vlastně taky jeden z hlavních důvodů, proč není ještě v Unii to Turecko. Jo, protože má problémy vlastně s Kyprem, že okupuje tu severní část Kypru. Takže když byste chtěli na sever, tak jedině s tureckými aerolinkami. Jinak se tam dostat jakoby nedá. A ten jich je samozřejmě Řecko. Takže to je takový hlavní problém taky s Tureckem. Takže tady jsou ty výhody odstranění zábran, žádné kontroly. A když jsme u toho cestování, tak jsme se dostali k tomu euru. Takže od roku 2002 a dneska je to celkem 19 tedy zemí, které vlastně používá to euro z těch 27, takže vidíte, že to je i vlastně většina těch států. A od příštího roku budeme mít dalšího člena, takže to bude 20. A víme, je to Chorvatsko, které úspěšně tedy se dostalo a prokázalo, že tedy má na to být členem eurozóny. Oni jsou to taková složitá ekonomická kritéria, která ta země musí splnit. Takže takto. Tady oblast zemí, které platí eurem, eurozóna, to známe, a Slováci už jsou tam taky tady od roku 2009. Tady máme ještě mapku, tady vidíme to červené Dánsko, které má tu výjimku. Takže třeba i my, když jsme vstupovali, tak pan Klaus, protože ten jako byl taky hodně proti euru, tak se snažil pro nás vyjednat výjimku, ale ostatní jakoby členové vlády se k tomu nějak nevyjádřili, takže se to přestalo řešit. Ale mohli jsme mít taky takovou výjimku, ale a teďka už to bohužel jakoby není možné, šlo by možná vyjednat právě to, jak to má to Dánsko, že bychom si vlastně naši českou korunu pevně navázali na euro s nějaký stálý kurz, který bychom používali, takže to si myslím, že by třeba šlo vyjednat, ale jinak nějaká taková opravdu výjimka trvalá a už asi teďka úplně možná nebude. Takže... Ano, ano, to je Andora. A pak tam vidíte další flíčky žluté, Monaco, San Marino, Vatikán. To jsou vlastně tyhle ty státy, které vlastně euro taky používají. A je to z důvodu zjednodušení, že když se cestuje vlastně do těchto zemí, jak jsou to malinké státy, tak se do nich cestuje ze zemí, které v té eurozóně jsou, tak aby to bylo jednodušší, tak taky mají to euro. A i na základě smlouvy, kterou si jakoby domluvili s Evropskou unií. Takže dokonce mohou i používat své symboly, protože každá ta euromince má nějaké své symboly těch zemí. Takže určitě. A tady, co se třeba ještě nelíbí některým odpůrcům eura, je to, že musíme přispívat do takového záchranného balíčku. Každá země, která je v eurozóně, tak musí nějakou část přispívat na pomoc zemím, kdyby se třeba některá ocitla v krizi. Takže soustavně třeba to bylo problém jedné země, a to bylo Řecko a Itálie taky, vlastně v Irsku tam byla taky nějaká krize chvilku, takže tyto země právě vždycky, je to takový taky nevýhoda, no,
Takže se pak hodně peněz právě dává na pomoc, ale zase je to takový ten princip té solidarity, no. Když prostě se něco takového, může se to prostě stát, tak aby tady byla nějaká taková pomoc. No a je důležité si také uvědomit, že i když nejsme v eurozóně, tak vlastně je pro nás důležité, jak se daří těm zemím, které v eurozóně jsou, protože ty trhy jsou provázané, pro nás je to Německo jako největší obchodní partner, ale i další země. I ty firmy, které vlastně s eurozónou spolupracují, obchodují, tak je to pro nás důležité, jak se té eurozóně daří, takže všechno je to tak nějak provázané. Tak, víme, že jsou mince, bankovky, takhle mají svoji podobu a tady vždycky ještě mám takový kvízek, protože jak jsem říkala, každá ta mince má nějaký symbol té země, každá země si může určit, co na té minci bude mít, většinou je to nějaká památka nebo nějaká osobnost významná, takže možná poznáte některé euromince, určitě máte i doma nějaké, tak já vždycky se studenty tohle to řeším, že zkouší poznávat, tak vždycky loví z peněženek, co tam mají. Tak třeba vás napadne nějaký symbol k nějaké zemi, typický. Itálie nahoře, myslíte, který ten obrázek? Ano, výborně. Výborně, takže to je malba, ano, Leonardo da Vinci. Takže to je italská mince. Potom ještě nějakou poznáme. Tak, orlice není Rakousko, ale jiná země, kde se taky teda mluví německy. Takže je to Německo, ano. Potom tam máme třeba ten strom se zkratkou RF. To je Francie, protože kolem toho stromu je heslo Francouzské revoluce. Potom tam máme třeba tu sovu, což je symbol bájí, pověstí, legend řeckých, ano, takže to je Řecko. A potom tam máme kříž, kolem kterého je nápis té země. Ale je to asi špatně vidět. Je to Malta. Ano. A poslední hudební nástroj tradiční pro tu zemi. Keltský hudební nástroj. Když Keltové byli tak jako všude možně, ale je to Irsko. Ano, přesně tak. No a tady máme nově vlastně to Chorvatsko, kterým vlastně zůstane kuna, akorát v podobě eura. Takže zanechali si tam tu kunu. Plus ještě mají, ono těch symbolů je více, takže si tam pak nechali ještě mapu Chorvatska a potom tam ještě můžete vidět Nikola Teslu, což je významná osobnost spojená s Chorvatskem. Potom ještě se studentů ptám, zda třeba, jaké by měly návrhy na naši eurominci, co by tam třeba chtěli mít. Takže mi potom říkají různé věci. A tady máme právě pro zajímavost, jak třeba jednotlivé strany se k tomu staví, k tomu euru. Takže třeba ČSSD chce jeho zavedení, ano, za stávajících podmínek nehodlá. Pak máme SPD, chce vystoupit z EU. Pak tady máme ODS, trvalou výjimku taky. Nebo reformovat celkově, změnit ten systém. TOP 09 samozřejmě ano. A Piráti také, že to je pro ně vlastně důležitá otázka té ekonomické stability. Takže takto. A tady právě, jak jsme zmiňovali, i ten graf zajímavý v tom roce 2004, jak pro to euro jsme byli a teďka, jak se to úplně vlastně otočilo a už je to v těch červených křivkách, takže hodně se toho lidé samozřejmě bojí. No a tady třeba, když se dělal takový průzkum mezi českou veřejností, tak vidíme podle červené žluté výseče, že teda ten zájem jako o to euro není mezi tou českou veřejností. Že spíše tedy nesouhlasí.
A možná jste slyšeli, že vlastně Evropská komise takhle třeba jednou za dva roky vyhlašuje nějaký rok, takže loni to byl třeba ještě Evropský rok železnice, kdy se zase podporovalo ekologické způsoby cestování, což souvisí zase s tím životním prostředím. I třeba teďka v tom Erasmus se snažíme ty studenty, aby jezdili třeba vlakem do místa toho určení, že to je vlastně ekologičtější, že na to dostanou jako více prostředků, protože samozřejmě je to i nákladnější než letadlo, ale je to ekologičtější, takže můžou jet i klidně vlakem do té destinace. Takže takto, ale to si třeba Evropský rok mládeže, což je opět zase na podporu i třeba znevýhodněných skupin, že mohou vlastně i třeba znevýhodnění mladí lidé cestovat a mohou vlastně toho Erasmu využít. Takže jsou to i hodně třeba inkluzivní projekty. Tak a tady máme to české předsednictví, takže jenom pro zajímavost, vždycky teďka máme vlastně po 13 letech, poslední bylo v roce, víme, v jakém roce jsme předsedali naposledy, 2009 to bylo, takže teďka to máme, vidíte, po jaké době zase. A vždycky je o tom, že se ta země zviditelní, že třeba i naláká zahraniční turisty, takže to je taková jakási reklama pro tu danou zemi, protože i v Bruselu se vlastně prezentujeme a samozřejmě v té dané zemi probíhají ta důležitá jednání. Tady máme vlastně role těch zemí, takže samozřejmě organizační, že se koná hodně akcí, neformálních, formálních jednání, zprostředkovatelská, že ta země se snaží být jakoby prostředníkem a snaží se vlastně třeba poslat dopředu témata, která jsou důležitá řešit. Takže to je samozřejmě i ta politická role a reprezentační, takže všude vlastně jsme vidět. Takže i proto je to pro nás určitě důležité. Tady vidíme vlastně tu trojici tady zemí. A tady jsou některá naše témata, která se řeší. Samozřejmě ta témata se hodně zdědila i z té Francie, z toho francouzského předsednictví, takže stále se řeší válka na Ukrajině nebo energetika. To jsou samozřejmě taková nejdůležitější prioritní témata. Tady jste možná zaznamenali pana Beka, což je vlastně nová funkce ministra pro evropské záležitosti, což je taková pravá ruka pana premiéra, kdy vlastně za něj jakoby vyjednává a řeší ty záležitosti a jak jsem říkala, je to i pro tu zemi určitá reklama, takže se koná i spousta kulturních akcí, různých koncertů a tak podobně i v České republice. Tady třeba pro zajímavost na úvod, že byl film Zátopek představený v Bruselu, protože vlastně to byla i oblíbená osobnost v tom Bruselu a i ta zahajovací akce byla na stadionu Tří lip, kde on tam vlastně tehdy vyhrál, pokořil ten rekord a tam byla vlastně oficiálně předána štafeta ze strany Francie právě nám, České republice, jako k tomu předsednictví. Takže i různé samozřejmě koncerty, víme, že i v Litomyšli vlastně v Pardubickém kraji bylo zahájení a Květinová unie, což je vlastně ten obrázek nahoře, kdy se vytvořily koberce právě ve tvaru květin, které můžou tam vlastně ti návštěvníci vidět, což má zase symbolizovat hlavně tu ekologii, je to zase spojité s ekologií, s těmito tématy, s životním prostředím. A motem je Evropa jako úkol, což je vlastně moto toho současného předsednictví, což je odkaz na pana Havla, který vlastně přednesl tady tu svoji esej, kdy se vlastně zamýšlel nad budoucností Evropy, takže trošku to má taky tu symboliku toho zamyslet se, co bude dál. A tady pro zajímavost, jak vypadalo naše předešlé předsednictví, takže to bylo zase tohle barevné logo. Hodně běžely různé reklamní spoty v televizi, což teda teďka jako docela ani tak tolik nebylo možná v té televizi vidět. Co vím, tak vždycky na ČT1 před zprávami, tam je trošku jako něco zmíněno, že předsedáme, ale v tom roce 2009 to běželo docela hodně a i ty slavné osobnosti hodně běžely takhle v té reklamě. Takže tématem byla Evropa bez bariér a to byla vlastně reakce na ten vstup do Schengenu. A taky se hodně vyřešilo věcí, řešila se taky právě krize mezi Ruskem, Ukrajinou, plynová ekonomická krize, pak třeba tady byl poprvé Barack Obama na návštěvě v České republice, takže jsme jakoby hostili summit EU-USA, takže to bylo takové docela významnější. Takže se zase vyřešilo asi 80 různých legislativních záležitostí, takže docela poměrně úspěšné to předešlé předsednictví.
Tak, no a tady už jsem měla jenom vybraná taková nej, v čem jsme nej. Takže nejbezpečnější zemí, nebo že máme nejvíce hradů na našem území, nejvyšší míru odborného vzdělávání, máme nejstarší univerzitu ve střední Evropě, taky největší počet online shopů, co jsme vyhledali, anebo nejlepší zázemí pro výrobu. Takže to jsou taková česká nej, kterými se můžeme pyšnit. A kdyby vás vlastně zajímaly více informací k tomu předsednictví, tak určitě existuje i web eu2022.cz, kde vlastně se všechno konkrétní momentálně aktualizuje. Každý právě říká, že Brusel nám všechno zakazuje, přikazuje, že to je pro nás daleko, že do toho nevidíme. Takže tady máme třeba první takový euromýtus, že až 80% zákonů kopíruje evropskou legislativu, což zase není pravda. Měl by to být vlastně podle průzkumu každý pátý vlastně zákon, který je ovlivněn tou evropskou legislativou. Takže jsou takové různé údaje. A tady třeba s tímto euromýtem přišel tehdejší předseda Evropské komise, který předpověděl, že vlastně z hlediska ekonomického bude za 10 let vlastně 80% zákonů právě evropských přijatých na základě právních předpisů Evropské unie. Takže potom vlastně se toho každý chytil. Tady další takový ten mýtus, velká byrokratická zátěž, že to bude stát Českou republiku velké peníze, což vlastně ve skutečnosti z celého toho obrovského rozpočtu, balíku peněz, je to asi jenom 6%, které jdou vlastně na tu byrokracii, na ty úředníky, na platy úředníků a vlastně na všechno toto, takže opravdu těch 6% to je jenom taková kapička v tom prostě obrovském balíku peněz, které tvoří ten rozpočet Evropské unie. Takže to jsou takovéhle třeba články, které se objevily vlastně v novinách. Takže tady máme třeba, jak je to ve skutečnosti, že vlastně vyjde jeden úředník na asi 2941 obyvatel v rámci tedy srovnání Evropské unie. A když to srovnáme s Českou republikou, která má 10 milionů obyvatel, tak jeden úředník vyjde na 147 obyvatel. Takže tady vidíme vlastně to srovnání. Evropská unie pak má vlastně půl miliardy obyvatel, takže to samozřejmě obrovské uskupení. Tady máme třeba, jak se vyvíjel počet státních zaměstnanců v Čechách na Moravě vlastně postupně v letech, takže samozřejmě to narůstá ten počet. A tady máme třeba další mýtus, kadeřnice bez podpatku, hodinek a prstýnků. Jo, to se třeba objevilo na nějakém serveru blisty.cz. To je třeba taky důležité si ověřovat ty servery, jestli to nejsou dezinformační servery. Takže určitě, nebo když vám třeba i přijde nějaký e-mail, tak než ho otevřete, tak podívat se, jestli to není něco podezřelého, protože i to je vlastně důležité, aby jsme se nenechali nachytat. A vždycky si vlastně ověřovat, jestli opravdu takový web existuje. Takže tady s těmi kadeřnicemi objevilo se prostě to, že kadeřnice musí nosit podpatky, nebo budou muset podpatky nosit v kadeřnictvích a tak podobně. Takže tady šlo jenom o to, že se vlastně ve skutečnosti sjeli ty odbory zaměstnavatele a řešilo se vlastně zlepšení podmínek pracovních pro ty kadeřnice. Jo, takže o žádných podpatcích tam nebyla řeč. Tam byla právě řeč o tom, že by měli používat protiskluzové boty, skluzovou obuv. Ale někdo si z toho prostě udělal podpatky a už to potom takhle zase jelo v těch médiích. Nejvíce těch euromýtů se tady týká samozřejmě těch potravin a tradičních produktů. Tady jenom takový vtípek, že vlastně, když vyjde nějaká vyhláška, tak vlastně kolik má slov ve srovnání s tím ostatním, takže samozřejmě je to ta byrokratická úřednická řeč je prostě složitá. Takže konec pomazánkového másla, takže tady, jak už bylo řečeno, byl problém v tom, že to není máslo, protože máslo by mělo obsahovat alespoň 80% mléčného tuku, což to pomazánkové nemá, takže proto jsme ho nesměli označovat jako pomazánkové máslo a spousta firm, třeba Madeta, ho musela přejmenovat na tradičního české pomazánkové. Bez toho másla. Podobně to bylo třeba i s tuzemským rumem. Možná jste taky zachytili, že vlastně už je název tuzemák a ne tuzemský rum, protože to není pravý rum. Pravý rum se vyrábí vlastně z cukrové třtiny,
a ten tuzemák byl z bramborového škrobu, takže proto vlastně nemohlo být používán název tuzemský rum, ale jenom tuzemák. A zase jde o to, aby se vlastně neklamali ti spotřebitelé. No, když prostě člověk jde do obchodu, tak aby věděl, co ve skutečnosti kupuje. Takže proto i takové ty údaje, co se musí udávat o tom výrobku, tam musí být vlastně uvedeno na tom produktu. A když by třeba lidé i měli zájem o nějaký přímo konkrétní jakoby tradiční produkt, který má nějaký původ, tak i to je vlastně značeno. To si za chvilku ukážeme. Další euromýtus byl konec tradičních českých zabíjaček, že vstupuje vlastně nový zákon, že prase se bude moci zabít jenom doma a tam se taky to maso sníst. Takže to byly vlastně taky takovéhle věci, takže tam šlo ale zase o to, že vlastně si toto řeší každá země členská sama. Takže si Česká republika sama zvolila to, že vlastně ty zabíjačky slouží opravdu jenom k těm domácím účelům, pro tu domácí spotřebu, a tak je to vlastně vnitrostátní předpis a nešlo to vlastně vůbec z toho Bruselu. Nebylo to vůbec nařízení žádné jakoby bruselské. Takže to bylo zase takto. Co se týče okurek, tak tady zase vznikly, že se můžou prodávat jenom rovné a ne křivé okurky a banány. A potom taky šlo o to, že se rozdělili vlastně do těch jakostních tříd, takže podle kvality. Takže k tomu potom to vedlo. Tady to máme vlastně napsané, že se potom členské státy dohodly vlastně všechny, takže i Česká republika se k tomu nějak musela samozřejmě vyjadřovat, že se rozhodlo, že se stanovily ty normy, že se vlastně to ovoce rozstřídí podle té jakosti, podle té kvality. Což je taky určitě fajn, když víme, v jaké kvalitě to zboží kupujeme. Myslím si, že to je asi dobré určitě. Tak, potom s těmi žárovkami, to jsem se vás vlastně ani na začátku zapomněla zeptat, jestli znáte nějaké euromýty, jestli jste se s nějakými setkali. Takže teďka vám představuji asi takové ty nejznámější. Tady to bylo vlastně, to souviselo s koncem prodeje těch neúsporných žárovek, že se přestaly vlastně prodávat. Takže teď už jedině ty úsporné, ale opět na tom se domluvily vlastně všechny ty členské státy. Ono vždycky tomu předchází nějaká vyjednávání, každý se snaží ustupovat třeba i ze svých požadavků, není to samozřejmě jednoduché, jsou země, které chtějí prosadit nějaké samozřejmě své věci, ale potom často ustupují právě, aby to bylo výhodné prostě pro všechny ty členské státy, takže o tom je to vyjednávání. Jsou to zdlouhavá jednání, ale vlastně vedou potom k nějaké té shodě, aby to bylo opravdu výhodné pro všechny. Tady zase byl další euromýtus, farmář musí prasatům pořídit hračky, to se taky objevilo někde vlastně v médiích. Takže a to bylo teda v parlamentních listech. A teda parlamentní listy, to je zrovna docela takový dezinformační web. Takže taky si dávat pozor, které ty weby jsou opravdu oficiální. Takže tady ve skutečnosti šlo o to, za jakých podmínek se mají prasata krmit a velikosti kotců, kde mají vlastně pobývat a za jakých podmínek se mají vlastně chovat ta zvířata. Takže takto. No, potom byly ještě s koblihami. To možná si pamatujete. To bylo vlastně před naším vstupem do Unie. Kdy se vyšlo takové v novinách, že se musí balit do mikrotrnových sáčků, což je samozřejmě úplný nesmysl. A tady vlastně naše ministerstvo zdravotnictví si tu směrnici udělalo přísnější, než mělo. Takže to byl vlastně nápad našeho českého ministerstva zdravotnictví, že to takhle budeme dělat. Takže zase šlo o nějakou špatnou interpretaci té směrnice. Pak jsme to jsme ještě úplně nebyli zkušení v tom implementování těch směrnic. Ještě jsme ani nebyli vlastně v Evropské unii, takže pak se to samozřejmě zmírnilo a úplně se to zrušilo a ukázalo se, že to je úplný nesmysl. Takže to byly koblihy. Potom se taky jednalo o bezdotykových baterií v restauracích, kde zase někdo někde slyšel a pak to zmínil vlastně v médiích, že v restauracích pouze bezdotykové baterie, což také nebyla pravda. To bylo vlastně tak, že každá restaurace musí mít teplou studenou vodu a mýdlo, aby se lidé mohli umýt v těch restauracích. Takže o tohle šlo. A děti nesmí nafukovat balónky, to byl taky další mýtus o bezpečnosti hraček.
Přitom šlo o to, že se musí na těch značkách mít tady ten symbol, to CE, což je vlastně ta bezpečnost těch hraček, a aby každý rodič věděl, jakou tu hračku koupit, jakému dítěti, co je vhodné, v kolika letech, která ta hračka. Takže šlo jenom o tohleto, aby to tam bylo uvedeno, což si myslím, že je taky docela důležité. Tak a tady je poslední mýtus, že tady Česká republika platí více peněz do Evropské unie, než v ní vlastně dostává, tak to by vám určitě osvětlila kolegyně. Je to přesně naopak, že vlastně je to na tom principu, že samozřejmě ty bohatší státy, Německo, Itálie, Rakousko, severské státy, tak ty samozřejmě dávají do toho balíčku, do toho rozpočtu více peněz, a pak jsou země, které jako my, Česká republika a další země střední východní Evropy, které dáváme méně těch peněz, takže je to vždycky podle ekonomické vyspělosti toho daného státu. Takže samozřejmě my jakoby z toho rozpočtu, protože každý stát musí přispívat do toho rozpočtu, některý ale více, některý méně, je to právě podle té ekonomické vyspělosti. A potom vlastně ty peníze z toho balíčku se přerozdělují těm zemím. Některé dostávají více a některé méně. A samozřejmě více dostávají ty země, které jsou jakoby ekonomicky slabší. Takže i my jako Česká republika se řadíme mezi ty ekonomicky slabší, takže pořád z toho rozpočtu jakoby dostáváme víc peněz, než tam dáváme. Naopak Německo, které zase přispívá maximálně možně, tak zase potom dostává méně těch peněz z toho balíčku. Takže je to vlastně, jde o to, aby se to vyvážilo. Aby se vlastně ty méně vyspělé země přiblížily těm bohatším. Takže tady třeba vidíme, že za dosavadní členství, a pořád je to tak, pořád jsme těmi čistými vlastně příjemci těch peněz. Tak za každou vyplacenou korunu získáváme 2,40 vlastně korun naspátek. Takže pořád je to pro nás jakoby výhodné ekonomicky být součástí té Evropské unie. No a tady vidíme jenom tady to označení, takže možná jste se už setkali chráněné zeměpisné označení a označení původu, tak to je vždycky dle regionu, dle té oblasti, kde se ten produkt vyrábí, a potom je zaručená tradiční specialita, a tam jde o ten recept, vlastně, který by měl být, že ten výrobek musí být vyráběn minimálně 25 let tím daným postupem. Možná jste se i setkali s těmi značkami vpravo, tak to jsou vlastně to jsou ochranné známky, když je něco v bio kvalitě, tak to má vlastně tu ecolabel značku, třeba ten lísteček. Takže tady máme třeba příklady chráněného označení původu. Takže je to kmín, český, pohořelecký kapr, všestarská cibule, žatecký chmel nebo žitavská paprika. Potom je zeměpisné označení, české pivo, hořické trubičky, jihočeská niva, i pardubický perník má svoji značku toho chráněného označení. Štramberské uši, třeboňský kapr, valašský frgál, slovenská parenica, skalický trdelník. Takže tyhle ty všechny produkty, když si je kupujete, tak to na tom vlastně vidíte, že to je opravdu s tou značkou a že to je ten pravý produkt, že to není nějaká náhražka vlastně. No a tradiční specialitu má liptovský salám, lovecký salám, spišské párky nebo špekáčky. To jsou třeba jenom takové příklady produktů, které vlastně mají, které jsou tedy vyráběny tím tradičním postupem výroby. Tak, takže zase pokud by vás třeba zajímalo více, tak je to na stránkách EC, Europa, EU, což jsou ty stránky komise. A to je vlastně za mě tedy úplně vše. Já vám moc děkuji, že jste se mnou vydrželi až do konce. Pokud by vás něco zajímalo určitě, tak jsme k dispozici kdykoliv na mailu, na telefonu.